Dobrý den, dámy a pánové. My vás vítáme na našem maturitním představení 8D Útěk. My jsme také vůbec původně nechtěli začínat, že budeme něco uvádět, že budeme nějaký vypravěče, ale vyskytl se takový menší problém. Den před představením nám onemocněla hlavní role a sehnali jsme teda jinýho člověka, takže jsme to nahradili. Jenže ten člověk dneska nepřišel. Nepřišli dva důležitý lidi za sebou. Tak my jsme se rozhodli, že z nevýhody uděláme výhodu pro nás, uděláme takový menší experiment a tu postavu vybereme z publika. Jestli bude nějaký dobrovolník. Aby jsme ulehčili tu roli, aby nebyla ta role těžká, tak jsme se rozhodli, že ta postava bude němá. Hlásí se někdo? Ještě jenom, opravdu nejsou to žádné složité pokyny, jenom tady bude hrát se Šimonem a ještě s někým. Všechno mu řeknou, je to jednoduché. Takže chtěli se poprosit, jestli jsou nějací dobrovolníci z vyššího gymnázia, aby splňovali nějaký věkový průměr. Který... Jelínek! Filip Jelínek! Jele! Takže dva dobrovolníci jsou? Ještě tady. Ještě ty jsi nižší vývoj? Filip Jelínek! Tak Martin, my potřebujeme kluka na týhle. Tak se složím tohle. Není to nic domluvenýho, vůbec jsme tady nikoho předtím před představením nepřemlouvali. My teďka chvíli převlíkneme našeho hlavního herce a za chvíli začneme hrát. Tak jak se utekli z toho vězení? Dělej, nic vám neřeknu. Tak ty nebudeš mluvit. Kamaráde, ty budeš mluvit. To je víc, co máme. My máme tvůj čip. Tvůj čip na oběd, budeš tady trojky dokonce ty... Jenom trojky, jenom zažil se ani obeší. Klidně si to udělejte. Bráchu neprozradím. Jo, tak ty si budeš hrát na hrdinu, jo. Tak na ty tady nejsme zvědaví. Ale kamaráde, víš, co máme ještě? Máme čip tvý dcery. Ne, dobře, všechno vám řeknu. Jenom vybraťte ty čipy. Má alergii na Petrží. Tak jsi pěkně od začátku, a pak je dostaneš. Dobře. Všechno to začalo v létě roku 1984. Bylo takový vedro, že holky nosily ty nejkratší minisukně, co jsem kdy viděl. Ve školách hráli Jacka Browna a v té době jsem přišel za svýma bratrama do věznice. Pojďte, dělejte! Máme tady na to celý den. Pane řediteli. Narovnat! Do řady! Co to je za materiál tohleto? Jsem ředitel poštář. Vítejte v pekle. První pravidlo! Bakař není tvůj kamarád! Tak děti, slyšeli jste? Vemte si od ředitele peřiny a docel. Tady je Václav. Nazdar. Čau, brácho. Čau, brácho. Nazdar. Čau. Smrněmej, co? Já tak rádi. A jak to chceš
udělat? Tohle je nejstřeženější vězení na světě. Neboj. Nechal jsem si vytetovat tlák na svítil. To je něco jinýho. Nejde. To je neuvěřitelné. Co ten Baťo? A ne? Chleba! Chleba! Kde jsi? Tu, Ježiš! Pojďte. Nadělej ty bacha. Největnamskou mexický gang. Kol. Dole, to je spoustu. Ty se žere úplně všechno. Pojďte, jdem na oběd. Tamhle to? Kdo to je? To je vrátná nová, pojď se ona furt upísí. No, už dolů. Co ne? Polívku se nedá? Rejžová? Nechci, No ale včera ti chutnala co, jako příloha k hladnímu jídlu, co? Jsem fazole a... mám rád. No, uvidíš, ale zítra budou v polívce. Co směl? Jdeme? Co? Jsi dvojku, lidi, že se nedošli. To byla kaše. Nejsem to náhodou po Ríši? Ríši? Ne. Nebo Čibo? Kdo to má taky? To je bez jídla. Sama jsem polívku, vidíš. No, není zač. Píříce nějaký. No, dobrá kašička, co? Ten kašička, on je ty čupno, jo. Já jsem přítel! Končí dobře! Ten novek tady zůstane! Jak to tady chodí? Ne. Budeš na samu. Do komory. Ještě vyrábí! Cítím se tak zbytečně. Tady víc. Tady stráví zbytek týdne. A získali budu co? Zbytky. To mi zbývá. Zbývá si tady zbytečně. Tak snad nějakou hudbu, ne?
Co budeme dělat? Brácha už je v té božní komoře, zavřeli skoro týden, tady to celý zamlžený. Počkej, myslíš? Horsta? Tak ho zkusíme. Zdar Horste. Zdaroši, co bychom od tebe potřebovali? Co byste mohli uniknout řízení? Vidím, že jste obchodníci, proto vám dneska něco nabídnu. Co pak máme dnes? Horste, otevři to saka, ukaž, co pod tím skrýváš. To snad ne, to je neuvěřitelné. Dnes vám právě nabízíme tento nejlepší krumpáč z prvotřídní oceli. Výborný pro kopání tunelů ve Vizi. Už se vidím na svobodě. Tak co hoši, co za něj? Ale ještě vám nabídnu jednu nabídku. Pokud mi zavoláte do 5 minut, 50% slevu a lopaty zdarma. Prostě chce to hned. Dobrá, ale nebude to zadarmo. Co potřebuješ? Půjdu s vámi. Dobře, tvůj čas přijde, Horste. Věřím vám, hoši, věřím vám. Doufám, že mě nenatáhnete. Nebo slibujem. Ahoj. Horste, co oni chtí? Jestli co chtěli. Vidím, že jste taky obchodníci. Proto se vám zkusím znova něco nabídnout. Dnes vám nabízíme toho nejlepšího informátora, kterýho můžete sehnat. Jste mluv. Nebude to zadarmo. Co za to chceš? Chci za to prvotřídní místo na tržnici, ale prvotřídní. Ty ho chtí, ty ho mít. Dobrá tedy, vidím, že jste mě přemluvili. Chtějí utéct, všichni 3. Tak to teda ne. Oni na svobodě a my base se zpřísněným režimem. Jdeme, amigos. No. Co pak, pánové, basket nevoní? Já pro vás něco mám? Jak to mi říká? Něco tlustýho, ne, tučnýho. No, pojde. Ty vaši bratři, ty 3 amigos. No chtějí utíct. Cože chtěj? No utíct, Magina, Magina. Já jim dám útěk. Dobrý den, čteli. Ale pojď sem, mladý. Ty, že chceš utíct? Já ne. Fakt ne. Vypadni do komory! A já ti taky. Co, brácho? Nazdar, co je tady? Práskli nás. No bezva, tak jsme tu zavřený všichni 3. Co budeme dělat? Nevím. No, občas se tu něco ozývá. Hele, tyhle ty uniformy chci mít vypravit do zítra, ale jasný? Co to bylo? Právě, to bylo ono. Ukaž mapu. Teda jako ventilace do prádelny. No, vidíš Jsme to? mohli využít útěku. No tam teď se posílají tu mlhu. No ale co s tím poklopem? Tady máme prosím krumpáč. Super. Ani mohu. A je to. To je první. A je to bratře. Je to trochu těsný, dráho. Paní. Bacha na ramena. O, jsem tady. Teď ty, bratře. Čisté. A teď ne. Kluci, někdo tady je. Počkat. Nechcete mi náhodou utíct? Ne. Nejde vůbec. Záleží, z jakého úhlu pohledu se na to díváte. Tak je to správně, tak se mi to líbí. Konečně nějaký odvážný chlapy. Pojďte, mám tady pro vás uniformu na zítřejší strážce. Tohle to je elfo, na tebe.
Díky, babi. Hodně štěstí. Dík. Co, jdete se? Hej! Ježíši, nazdar chlapi, vy jste ty noví, že jo? Jo. Posili z Alcatrasu, že jo? Jste mi přijde zítra. No, znáš to. Hele, nedáme panáka. Ne, my hrozně A spěcháme. jednou by se mohlo. Tady jsme s Sorry. Něco nám tu chybí? Prostě, ale jste hoši. Tady vyhrací kocky máme. Kdo z vás nepije? Ale to. Já si naliju, jo. A něco špatného. A dojdu pro nějakou lepší flašu, jo? Jsme to tam mohli šoutnout. Asi Radši dva. radši 2 nebo 3? Ale 3. Snad nevšimli. Moravě. Ha, to je dobrá. Vynikající. Teďka, jo. Sánku. Správnej panáč. Kalena dneska. Pláci. Co se zahraje to? Makáčka. Ne, ale spěcháme, my radši budeme. Ale dáme hardball. Nečíte teda nebo? Jo? Tak jo. 37. To je blbost, podle mě. Běž. Já si dám taky. Jasně. To je příchutí, ne? To No. No, jasně, no. Jasně, no taky. dobrá, jako... Hele. Ty víš, co? Ne? Byl jsi něco? No takhle. Pane řediteli! Pane řediteli! V sektoru 7G je hlášen nadměrný únik nohy. Ty 3? Ano! Oni utekli? Ano! Ty proradný kurvy! Tady má, musíme řídit! Tady má! Tamhle jsou! Ty kryso! Ty snělbec! Ne! Do učírny! No, a tak jste mě dostali. Tak ty kryso, ty půjdeš zpátky do vězení a pořádně si to tam odsedíš. Dobře, pojďte.
Co vy tady, kluci? Jste mě přišli zachránit. No fakt? Jak to uděláte? Teď tohle je ta nejstřeženější. Boj se, nechal jsem si ventila ten tvůj plán. To je neuvěřitelný.